Dobrý den, začíná poslední zářijový expres města Hradce Králové. Vítám vás u jeho sledování. Téměř do sobotní 9. hodiny večerní probíhalo sčítání hlasů, které voliči odevzdali v 85 volebních okrscích v Hradci Králové. Do nového hradeckého zastupitelstva vybírali místní z 555 kandidátů z 15 volebních stran. Vítězství z předešlých komunálních voleb zopakovalo hnutí ANO. To získalo v letošních volbách o 2 mandáty víc než před 4 lety. Nečekala jsem takové vítězství, čekala jsem, že obhájíme 11 mandátů, které jsme měli doposud, a těch 13 mandátů, které jsme získali, jsou pro mě prostě úplně obrovským překvapením. Hned za ANO skončil se skoro 14% hlasů Hradecký demokratický klub s Pavlínou Špringrovou. Ta od začátku do koalice s vítěznou stranou odmítá jít. Výsledek je velmi rozdrobený, bohužel nastalo to, čeho jsme se obávali, to znamená, že spousta hlasů zůstalo pod tou 5% hranicí, nicméně my se snažíme alespoň s těmi dalšími 4 subjekty, které považujeme za demokratické a nepopulistické, zahájit nějaká jednání, která by mohla vést k tomu, aby Hradec byl veden kompetentní koalicí. Přijde mi to nefér. Myslím si, že naši voliči si zaslouží to, co tady deklarovali, že jsme jasně zvítězili. Hned po zveřejnění výsledků začalo v pivovarských domech na Velkém náměstí první jednání o případné koalici bez vítězného hnutí ANO. Toho se ve volebním štábu HDK a TOP 09 zúčastnili ODS, Piráti, Rozvíjíme Hradec a Změna pro Hradec s podporou Zelených. To jednání začalo vlastně už v sobotu, myslím, že by měl pokračovat ve čtvrtek, takže vlastně s těma demokratickýma stranama, který se dostali do zastupitelstva, na 5 koalice by měl vzniknout, takže to, o tom, do tohoto jsme připraveni vstoupit. Ano, to je víceméně jediná možnost, jiný možnost, když to pak jedině s tím ANO, který, jak jsme už deklarovali před volbami, je pro nás nepřijatelný vlastně po těch zkušenostech, který jsme s nima v tom minulým volebním období zakusili, tak nemáme zájem s nima spolupracovat. My jsme obhájili počet mandátů 5, jsme spokojeni. Není žádná změna, tak jak jsme se dohodli v pivovarských domech, tak připravujeme se na čtvrteční jednání. Pokud se všichni v této 5 koalici domluví, v hradeckém zastupitelstvu dají dohromady 21 mandátů, k většině je jich přitom potřeba 19. Patrik Andejsek, televize V1. Hradecká univerzita po 2 letech otevřela zrekonstruovanou budovu Filozofické fakulty. Studenti a pedagogové se zároveň dočkali i nové přístavby. Stavbaři během rekonstrukce opravili střechu, provedli změnu interiéru, sanaci zdiva, omítek a kleneb. Na dvoře pak postavili 4-patrovou přístavbu. Během 2 let museli na stavbě překonat několik překážek. Byly to komplikace spojené s omezením pohybu osob v rámci covidu. Poměrně dost významná komplikace byla i v rámci navýšení realizačních cen na trhu stavebních prací. Na slavnostní otevření se kromě studentů a studentek přišla podívat i hradecká veřejnost. Pro příchozí byly připravené nejrůznější aktivity a ukázky archeologických prací. Se ta rekonstrukce zvládla a zvládla se včas, no a taky díky té obrovské účasti z řad veřejnosti. Toho si samozřejmě moc vážím a vnímám to i jako závazek, aby se sem i lidé mimo fakultu rádi vraceli. Rozdíl je obrovský, pocity jsou velmi, velmi pozitivní, protože já jsem tady studoval před 10 lety, kdy ta fakulta byla funkční, ale už taková časem trošku omšela, no a teďka to je naprosto svěží budova, byť teda v historickém tradičním kabátě. Rekonstrukce budovy z roku 1900 na náměstí Svobody, včetně přístavby a vybavení, vyšla na 216 milionů korun. V současném akademickém roce má Univerzita Hradec Králové přihlášených ke studiu téměř 8 000 studentů. Patrik Andejsek, televize V1. Z dnešního expresu je to vše. Díky za pozornost a brzy opět na viděnou.